Jméno bylo řečeno několikrát, pracuji ve sdružení CZNIC jako systémový administrátor. Na začátku bych vás chtěl pozvat, abyste se připojili na IPv6 only síť. Kdo to ještě neudělal, tak se určitě připojte. Kdo máte Android a máte WhatsApp, tak já se v jednom momentě přednášky zeptám na jednu otázku, tak to vyzkoušíte, jestli vám to funguje, protože jsem neměl často zkoušet sám. O čem budu mluvit? Budu mluvit o třech částech. První je IPv6 only infrastruktura, spíš co se týče firmy, co se týče serverů. Druhá část, jak jsme na tom u IPv6 only kanceláří, takže spíš nějaké desktopy, telefony, počítače a podobně. A jak tady už dneska nějak trochu padlo, IPv6 je málo, takže budu mluvit o přechodových mechanismech ze 6 do 4. Když říkám IPv6 only infrastruktura nebo obecně síť, tak tím myslím situaci, kdy na těch koncových zařízeních není čtyřková adresa. Když budete chtít postavit takovou infrastrukturu, tak určitě se tam nevyhnete nějakému bodu, kde bude dual stack, kde bude IPv4 i IPv6, protože vaši zákazníci určitě všichni šestku nemají. Nicméně za tady tím bodem vy už si můžete dělat tak trochu, co chcete a mít tam tu IPv6 only síť. My to tak v CZNIC v části infrastruktury máme a docela se nám to osvědčilo. Zároveň tady ty servery, tady ta síť někdy bude potřebovat i přístup do nějakých služeb do IPv4 only sítě. To je vlastně vidět tady ta druhá část, takže tam je potřeba mít nějaký ten přechodový mechanismus. A zároveň asi firmy mají nějaké zaměstnance, ty zaměstnanci asi doma šestku ne úplně všichni mají, takže je potřeba i pro ně nějak připravit vlastně tady ten přístupový bod, aby když jsou doma, drží pohotovosti nebo jsou na nějaké konferenci, aby se vlastně připojili do té IPv6 only sítě, když tu šestku nemají. K čemu se to dá použít? RIPNCC na RIPE 76 deklaroval, že oni mají zone transfer už jenom přes šestku spolu s apnikem a s mnoha dalšími. Krom tady té věci, kterou můžete dělat, můžete cokoliv, co se týká nějakých proxy, load balancerů, vlastně všechno nějaké interní věci, databázové spojení mezi backendem, frontendem, zálohování, všechno jde dělat jenom přes šestku nebo nějaká orchestrace. Jaký to má výhody a nevýhody? Tak má to samozřejmě jednu velkou výhodu, je to IPv6. Není tam žádný dat, nebudou vám tam kledovat žádný IPv4 dosahy. Když se bavíme o nějaké části vaší infrastruktury, která bude IPv6 only, tak tam se nemusíte dívat na zákazníky, nemusíte počítat, kolik vás to bude stát peněz pro ty zákazníky, ale samozřejmě otázka, jestli management vás ve firmě vám na to dá peníze a čas. IPv6 only síť je výborná možnost pro edukační a testovací prostředí, vyzkoušet si, jak to funguje, co tam jde a co tam nejde a připravit se třeba na nějakou budoucnost. Jelikož je to IPv6 only síť, tak nám to nekomplikuje dual stack, to znamená, my nemusíme nastavovat pro web server 4 i 6, prostě nastavíme jenom 6 a nemáme tu konfiguraci duplicitní. Jaké jsou nevýhody? Tak samozřejmě nevýhoda je bohužel analogická jako s těma výhodama, je to IPv6. S těma nevýhodama, které IPv6 má, primárně asi to, že spousta adminů to ještě v kůži nemá, není to věc, kterou bychom dělali intuitivně. Druhá věc je komunikace s IPv4 sítěmi, nějaké závislosti depozitáře, ještě trochu zmíním, i ta administrace z těch IPv4 sítí. A samozřejmě potřebujeme nějakou veřejnou IP adresu tady pro tu infrastrukturu. Když zhodnotím, co funguje a nefunguje. Všechno nativní funguje. Weby, databáze, SSHčko. Co bych možná zmínil, tak třeba Fail2Ban přidal podporu až v roce 2017. Zároveň v interní infrastruktuře asi Fail2Ban nemáte. Let's Encrypt 6 přidal velice brzo, asi nějakých půl-třetí roku po spuštění, že tam problém není. Balíky propy, problém nejsou, OpenSUSE má 6 pro svůj Open Build Service, monitoring, Itzinga za Bix, všechno to podporuje monitoring přes 6. Co nefunguje? Repozitáře třetích stran, třeba za Bix, Launchpad, 6 to nemá, GitHub, teď je teda otázka, co s tím bude, když to koupil Microsoft.
Nicméně šestku pořád nemá, takže pokud máte repozitář na GitHubu, tak v IPv6 only síti bez čtyřky, bez žádných přechodových mechanismů jste namydlený. Pokud stahujete nějaký obsahy z internetu, ten je pravděpodobně aspoň z části ještě pořád čtyřkovej, takže zase je tam potřeba řešit nějaký přechodový mechanismus. No a co dělá první admin, když se připojí na server a někdo mu řekne, že tam nefunguje síť, něco DNS, dá ping 4.8, to samozřejmě taky nefunguje. A nevím, jestli si už někdo pamatujete tady tu Google adresu, já teda ještě ne. Co s tím má teda našima zaměstnancema, který chceme, aby se připojili do té šestkové sítě? VPN má trochu složitější konfiguraci, přidělujeme tím šestkové adresy do čtyřkových sítí. Obecně s tím problém není, aktuálně my řešíme nějaký problém s router advertisementama, s nějakým nastavením firewallu na Fedoře, ale bylo by to tak na takovou samostatnou přednášku, takže obecně to funguje, jsou tam takový některý ale. Tak tím bych uzavřel tato téma ohledně těch serverů. Co s kanceláří? Pokud můžete, zkuste si vypnout čtyřku v kanceláři, případně s nějakým přechodovým mechanismem. Je to výborná věc, zjistíte, kde jste na šestku zapomněli. Jenom během toho, co já jsem si připravoval tu prezentaci, jsme objevili, že na 2-3 službách ta šestka prostě není nebo je špatně nakonfigurovaná, protože typicky admin dneska nejdřív nastaví tu čtyřku a pak až někdy, když má čas, tak nastaví tu šestku. Bez přechodových mechanismů to nepůjde, protože nedovedu si představit zaměstnance, který v práci oživí Twitter, vývojář, který oživí zmíněný GitHub, Slack, Stack Overflow. A jak říkal Jens Link na RIPu, nemůžu úplně přijít na to, proč si tolik lidí stěžují na šestku na Twitteru, když Twitter šestku nemá. Jaká je podpora IPv6 only sítí? Ondřej Surý před 2 roky tady mluvil o tom, že Spotify, Skype, WhatsApp s tím moc nefunguje, tak kde jsme teda teď? Spotify, web už není ve Flashi po těch 2 letech, takže webová aplikace funguje, aplikace na Linuxu nefunguje. A to nefunguje ani přes nějakou proxy, přes DNS 64, nic, bohužel. Skype funguje, ale pravděpodobně to nesouvisí s IPv6, ale s tím, že začal Microsoft zase vyvíjet tu Linuxovou aplikaci. Dost možná ta aplikace má používat jenom webové technologie, podobně jako na tom webu. Zkoušel někdo WhatsApp? Mně WhatsApp na telefonu funguje v té IPv6 síti, takže to se určitě posunulo. Bohužel, když se k poslední položce stream nefunguje přes proxy, takže pokud chcete, aby vaši zaměstnanci nehráli hry, tak jim zapněte IPv6 only síť. Co funguje bez problémů? Tiskárny. Někdy jenom přes link local adresy, ale obecně jsme žádný problém nenašli. Já teda, když jsem si včera tisknul tu prezentaci, abych si ji v metru ještě jednou přečetl, tak jsem se divil, proč ta tiskárna nereaguje. Už jsem se chystal, že přepíšu tady ten řádek. Pak jsem zjistil, že není problém v tiskárně, ale v tom, že samozřejmě můj Linux má nakonfigurovanou čtyřkovou adresu. A co funguje výborně, jsou Electron aplikace, to znamená, když máte vysloveně jenom nějaký ten jakoby wrapper nad těma webovýma technologiema, tak tam krom toho, že je sporný, jestli to má smysl nebo nemá ty Electron aplikace dělat tak výměře, jak se dělají, tak IPv6 tam funguje a většinou používají domenový jména. Vývojáři pozor, na co jsme narazili, že může být problém. VirtualBox 6 podporuje, s tím problém není, nicméně typicky člověk vytváří virtuální stroj s připojením přes NAT, což samozřejmě, když máte IPv6, to nesíť nefunguje. Podobně pro LXCčko a pravděpodobně přes Docker, to jsem jako neskoušel. Jak už Ondra říkal, tak loopback není to velká síť, je to jedna adresa. A pokud vyvíjíte hardware, což my třeba, jak vyvíjíme ty turisy, a pokud vám někdo píchne do té vaší sítě, pokud si dá tu Omni do vanu, tak vám pošle ty router advertisementy, takže si stáhne veškerý trafik na sebe, což se pak zaměstnanci diví, proč jim nefunguje internet, tak na to je potřeba to nastavit vlastně na switchích, což není úplně konfigurace, která by byla běžná. Jaký jsou přechodové mechanismy ze 6 do 4, když jsem teda říkal, že to teda bohužel bez toho zatím nejde. První je na 64, DNS 64,
o tom budu mluvit trochu víc. Další je 464 xlat, o kterém vůbec nebudu mluvit, protože to úplně dělat nechci. A poslední je proxy, který má smysl jenom pro HTTP a HTTPS a všechno ostatní tam moc jako nefunguje. Co je teda na 64, dnes je 64, já bych se zeptal, je někdo, kdo neví, co to je? Možná to je špatná otázka, že? Je někdo, kdo ví, co je na 64, dnes je 64? Výborně, tak já to zmíním jenom trochu. Jsou to vlastně dvě věci. První je DNS 64, který, když se zeptáte na nějakou adresu, tak se zeptá dál a pokud ta adresa má jenom čtyřkový záznam, tak on vysyntetizuje ten šestkový, ten vám vrátí a na 64, když máte správně nastavený ten prefix, tak on provede ten překlad mezi těma dvěma sítěma. Je to výborný, protože to změníte si adresu resolveru a najednou máte ten přechodový mechanismus třeba na těch serverech. Jak je to teda s podporou? DNS resolvery to podporují prakticky všechny. Co jsem byl trochu překvapený, že Linuxový open source implementace se tak trochu vyvíjí, trochu nevyvíjí. Nicméně vize je asi spíš taková, že tady ta věc se bude dělat na velkých zařízeních, jako je Juniper a Cisco. A nějaký softwarový implementace pravděpodobně v budoucnu moc nebudou. Nicméně, když najednou syntetizuju nějaký záznam, který v té zóně není, tak mám problém s DNSSECem. Je tady vlastně vidět, že tady mám nějaký IPv4 domény, který syntetizuju, mám tu nějakou podporu DNSSECu, mám tu nějakou problémovou oblast, kde vlastně, pokud validuju lokální DNSSEC, což bych doporučil všem, aby dělali nebo aspoň zkusili, tak najednou mi ten lokální resolver bude vracet, že ten záznam je nevalidní. Bohužel, nebo bohu dík, obecně bohužel pro tady tu věc, my v české zóně máme přibližně přes 50% podepsaných domén a ta šestka je přibližně na nějakých 30% doménách. Když se na to podívám, tak třeba na prvních milionech webů od Alexy byla šestka v roce 2016 na 5,6%, DNSSEC na 1,6%. A ta problémová oblast byla přibližně 1,3%. My v CZNICu z dat, který jsme počítali včera, jsme na 30%. Díky tomu, že máme hodně podepsaných domén. Takže v momentě, když si zapnete DNS 64, budete lokálně validovat, tak přibližně každý třetí web vám nebude fungovat. Určitě budeme počítat ty data pro tu Alexu i pro letošní rok, protože tam může tam být nějaký posun. Nicméně, kdo z vás validuje lokálně, to je taková, určitě to vyzkoušejte, nicméně DNS mask to uměl, v Ubuntu to bylo, přes network manager zapnutý to nebylo. Systemd resolved to umí, standardně to zapnutý nemá. Takže ten, kdo si umí zapnout validaci, si zřejmě umí zapnout i správně nakonfigurovaný DNS 64. Nicméně systemd resolved DNS 64 nepodporuje. A je to spíš teda věc, co se týká desktopu než serverů. Na serverech nevím, jak je to u vás, my lokálně moc zatím nevalidujeme. A poslední přechodový mechanismus proxy. Pokud máte v práci nějakou proxy na 4 i na 6, tak ten HTTP se provoz jde přes to převádět. Dá se to použít pro nějaký APT a podobně. Nicméně je to trochu složitější, protože ten software, který chcete použít, to musí podporovat. V případě APT je to tady vlastně to nastavení, jinak jsou to ty dvě proměny, standardní Linuxový. A tím bych vám poděkoval za pozornost a zeptal se, jestli máte nějaké otázky. Pan Zajíc má otázku. Pan Zajíc má otázku, a tak já tam doběhnu. Tak Radek Zajíc, jenom k tomu 464 xlat, on to vlastně je nad 64 DNS4 a k tomu ještě obrácený proces nad 46 na straně toho klienta. A teď jenom se tam, proč jste o tom nechtěl mluvit, jestli s tím máte nějaké špatné zkušenosti nebo jestli to prostě nepoužíváte. A... Jo, díky, to je dobrá otázka. Já když jsem jakoby řešil vlastně, o čem teda mluvit, tak mně přišlo tady ten obecně ten 464 xlat mě přijde hodně jakoby zajímavý téma, protože to nikdo moc nechce dělat právě kvůli těm dvěma překladům.
A já si teda moc, my jsme neděláme, protože je to prostě dva překlady, které pro nás nedávají jakoby v rámci desktopu a serverů smysl. Ale u těch telefonů se to používá poměrně hodně a funguje to tam dobře. Takže jestli takhle stačí odpověď. No, já bych to jenom tím doplnil, že to je podle mě ten důvod, proč třeba ten WhatsApp bez problémů funguje, protože prostě ten WhatsApp neví o tom, že tam není IPv4 konektivita, ale oni prostě vidí v tom Androidu minimálně. V iPhoneu je to zase trošku jinak. To nám ostatně Radek Zajíc řekl lépe, jak to tam je. Ale v zásadě je to tak, že dneska už ty aplikace nějakým způsobem jsou schopný prostě vidět IPv4 adresu díky tomu 464xlatu. No. Ještě nějaká otázka? Kdo zaženem také tričko? Aha. Tady je vlastně adresa, bude to na těch, potom to zveřejníme na slidech. Jinak je to samozřejmě, když dáte do Google fan t-shirt IPv6, tak to je asi nějaký šestý. Zase jenom doplním, Martin Huněk, že u toho detekce toho DNSSEC-u a IPv, toho DNS64, existuje RFCčko, to je RFC 7050, a vlastně on by vám vůbec neměl to DNS64 vrátit, to je vytvořený prefix, pokud validujete. Jo. Je to tak? Já jsem o tom sám přednášel asi před hodně lety už, to je. Zase jsem si vzpomněl, jak jsem starý, to je hrozný. Ale od té doby se v podstatě nic nestalo. No. Bylo to v roce 2014 na podzim, kdy jsem ten problém nějak analyzoval, věnoval jsem se mu a teď už máme 2018. No. A ono to v podstatě se nikam nepohlo, takže to asi nikoho netrápí. Proč jsou pro interní služby potřeba veřejné IP adresy? Nestačí ULA? Nestačí, jo. No, tak hlavně jde o to, že IPv6 je celá veřejná, takže já bych tam teda osobně, mně to přijde, já bych asi... Proč tam nepoužít ULA prefixy, které jsou jako privátní adresy? Je to taky možný, my jsme to teda dělat nechtěli, protože chceme být připraveni na tu budoucnost IPv6-kovou. Navíc nikdy nevíte, kdy ta interní síť se rozleze do dalšího města, do další země a tak dále. A tím si trochu ubereme tu možnost nekolidace, těch teoretickou možnost té kolize. Existuje způsob, jak DNSSEC validátoru nutit klíč, kterým bude záznamy podepisovat DNSSEC4, aby se AAA záznamy tvářily validně? Ne, neexistuje. Kdyby existoval, tak by to byla díra v tom standardu DNSSEC, protože byste vlastně mohli efektivně falšovat DNS data, což je to, co DNSSEC brání. Jestli teda? Jo. Ano. Nejde to. Takže nejde. A čím děláte IPAM? Tady asi oblíbená otázka. IP address management? Máme v plánu nějakou orchestraci Ansiblem, ale ještě jsme tam nedošli. A jako databáze Excelovská tabulka, kdo má kdo kterou adresu? Markdown. Markdown, ještě lepší. Lepší než Excel. Tak jo, ještě někdo nějaký dotaz z publika? Nevidím, tak poděkujeme.